natáčí, takže můžete pozdravit všechny do kamery. Je to první pokus s touto kamerou. To má kameru. Jasně. Spadni, spadni. Ale... To chci vidět. Tak. Předletová zkouška. Kamera tak... umí taky přehrávat záběry. Thank you.
Tak, zdravíme se, zdravíme vás z prvního testovacího letu. Nazdárek. Takže to je asi zatím vše. Teďka se začíná.